Takže čus, dámy a pánové, já vás vítám u čtvrtého partu Let's Play série Silent Hill 2, vylepšená edice. Každopádně, my jsme skončili tady v nemocnici, my jsme za minulý pár roce toho stihli dost, opustili jsme apartmány, navštívili jsme ten Rosewater Park, kde jsme vlastně se seznámili s další postavou, což je Maria, která je hodně podobná jeho Jamesovou zesnulé ženy Mary. A pak jsme vlastně chvilku bloudili po městě, potkali jsme se znovu s Eddiem a s tou malou holčičkou jménem Laura, která furt před námi nějak zdrhá a právě ten její úprk nás zavedl sem do nemocnice Brookhaven Hospital, kde se taky dějou pěkný svinstva, jdou tu po nás ty sestřičky s tyčema a tak, ale toho bude ještě víc, co tady bude chodit za hnus. Každopádně Marie není dobře, ta má nějakou kocovinu, ta leží tadyhle vedle někde v pokoji. Přesně se podíváme, ta leží v té estrojce tadyhle. Tadyhle leží Maria. Stále vypadá taková nějaká unavená, vyřízená. Každopádně my jsme tady, kde ona leží, tak jsme sebrali klíček, který patří na střechu, myslím. Jo, růvky. Takže se jdeme podívat na střechu. Ježiš, to jsou nějaký psa, nějaký diáře, ty krásu. 9. Déšť. Celý den jsem zíral z okna. Míru milovné tady, není tu nic co dělat. Bla, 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 stále prší 10. května. Trochu jsem mluvil s doktorem. Jestli mě teda zachrání. Vím, že jsem ubohej a slabej. Ne každý je silný. 11. Zase prší. Ty léky mi nedělají dobře dneska. I když se cítím drobet líp, když jsem zdrogovaný. No blá, jsou nějaký nesmysly zase úplně. Že tak si to přečtěte, mě tu to nebaví jako číst, protože de facto to moc nemá jako co s příběhem společného. Jamesova otázka, co může takovýhle ten deník dělat tady na střeše. Wow. Pyramid Head si pro nás přišel až na střechu. Lifey máme v hajzlu. Musíme se vyhýlovat. Tak. Dobrý, my jsme se propadli do 3. patra, tam do těho speciální léčebná místnost. A tady musíme něco zase pořešit. Vezmu dveře po dveřích. Něco je napsáno vlastně. Kdyby Joseph vypadal v pohodově nebo prostě uklidněný, mohl by tu celu opustit. No. Něco je napsáno na stěně. Jo, nějaký kód 426, buď 63 nebo 4283, teď nevím. Počkej, co to? 4283 nebo 63? 4283. Ty kráso. To vím, že patří
to vím, že patří právě sem. Do té krabice. Prčic. 4, 2, 8, 3, nic. Ach, tak to byla 6. Dobrý. Tak, takže jsme odemkli první zámek. My jsme vlastně použili ten nějaký ten klíč jakoby s tím buvolem. A teď jsme teda odemkli první tuhle ten zámek. Dobré. My jsme ještě vlastně taky neprozkoumali, jestli náhodou v tom druhém patře nic v inventáři nějak nemáme potřebného, ne. Ještě v tom druhém patře. Tadyhle. Tady jsme taky nebyli. Náboje. Lékárnička, pohoda. Ježiš, zase nějaký psaň. Vím, že to číslo k tomu té krabici je 2616. Bla, bla, bla. To si přečtěte. Takže máme další číslo. Parádo. Tady nic. Nic. Dvojka. Lapis Aiki. A náboje. Kam patří tu ten klíč? A nevím, ten asi patří taky k tomu, k té krabici, k tomu boxu, který se snažíme odemknout. Trojka. Hej, co to je za bug? Viděli jste to? Sestřička se mi trošku zagličovala tady nějak. Tak. Je to samý health drink, to je nepotřeba. Pojď. A mrtě po palici. Tak. M4 nic. Výtah nefunguje, tuto taky nefunguje. Tuto mě strašně vadí na tom Silent Hillu, jak je tady strašně dveří a nic skoro nefunguje. Tak. Samá výbava. Což je dobré, ale my se teďka musíme zase vrátit úplně zpátky. Jdeme zpátky do třetího patra, použijeme ten kód, který jsem našel tam zase v tom psacím stroji. A myslím, že asi i ten klíč tam patří. Takže možná, že už konečně tu krabici odemknem. Koukneme se taky na Marii, jak je na tom. Ta leží v S3. James, I want to ask you something. What if you can't find Mary? What will you do? I haven't thought about that. No tak co no, tak když bych ji nenašel, tak jako co, tak ji nenajdu. Ale samozřejmě James o tom zatím ještě nepřemýšlel, že by stále nenašel Mary. Tak pojď, teď potřebuji ale se podívat, tadyhle někde memo. A 2616, ok. Dva, šest, 16, OK. Teď schválně ten klíček, jo, pasuje tam, takže bychom mohli sundat konečně ty řetězy. Yes, OK.
A dostali jsme pár pramínků vlasů. Tak, takže krabici jsme pořešili. Já už teďka i rovnou vím, co dělat s těma vlasama. A teď, kopčky, nevím, jestli jsme v tom správném patře. Jo. Musíme sem do té shower room key, teda shower room jenom. Tadyhle nějaká kapalina, když se tam takhle podíváme, tak je tam něco zaseklýho v odpadní rouře. Do prčic, já to vždycky rychle přeskočím. Ta díra je tak malá, že tam nedosáhnu jako rukou. Možná něco dlouhýho by to mohlo vytáhnout nějaký. Takže tak, takže stačí právě zkombinovat tuhle ten. Tu jehlu a vlasy a použít. Elevator key. Caj, takže máme klíče od výtahu. S tím, abychom si měli sjet. Ano. Myslím, že do prvního patra, protože tam jsme ještě stále nebyli. V tom prvním patře tadyhle, jak jsou ty pokoje těch pacientů. Tam jsme ještě nebyli. Tak já to vezmu pěkně od začátku. Když ono se tam dalo teda dostat asi normálně, ale já vím, proč ten výtah potřebujeme, protože my až se přesuneme do temnoty, tak ono vždycky v té temnotě všechno jako funguje trošičku jinak. Jinak odemčený a tak podobně. Počkej, já vím, co je tadyhle, ale nejdřív si to ještě chci projít. C3. Shotgun shells. A nějaký zase náboje. C4 nic. Nic. Jo, aha, tudma jsem přišel, že jo. Vylez. Já chci jít pryč. Takže já potřebuji C2. Eddie told me. That big fat blabbermouth. How do you know about Mary? What's the big deal? Why can't you just tell me? You gonna yell at me if I don't? No, I won't. I was friends with Mary. We met at the hospital. It was last year. You liar! Laura, I... Fine, don't believe me. But last year, Mary was already... I'm sorry, Laura. Anyway, let's go. We can talk about this later. This is no place for a kid. There are all sorts of strange things around here. I can't believe you haven't even gotten a scratch on you. Why should I? Wait, wait! There's something I gotta get! Later, okay? But it's really important! What is it? A letter from Mary. Huh? I wanna go get it, is that okay? Yes! Yes!
on, hurry up! Is it in there? Yeah, in the back. What are you doing, Laura? It's further back, in the desk. Laura! What are you doing? Ha ha, I tricked you. Open the door, Laura. Why should I? I'm a liar, right? Want me to open it? Huh? Huh? Do ya? What's the magic word? Laura? Okay, I guess it won't open it. I think I'll just leave you like this. You snotty little brat! Open up! Why, you... Laura? You bastard! Malá svinka nás tady nechala zamknutí. My se tady teďka musíme vypořádat s nějakým svinstvem z toho. Ty krásu. Nohy ze stropu, ty krásu. Já bych asi vzal brokovnici. Vůbec nevím, kam střílím, ale střílím. Další nohy. No, musíte si oni trvíček držet odstup, že oni vás potom těma nohama chytnou a snaží se udusit. A přesně jako teďka mě, co jsem si vybral blbou chvíli na přebíjení, že jo, samozřejmě. Tak, a končí to. Siréna. Tak. Si vezmu zpátky pistolku asi. Buď jsme teďka v temnotě, anebo... Jo, teď jsme asi v temnotě vyloženě. Máme safe, když tak. Vůbec nevím, vůbec ne, kde jsme teďka. Já furt v tom prvním patře, ale... Tu dva. Nic. Jo, teď jsme v temnotě. Výtah, který potřebujeme na to projíždění mezi těma třema patrama, protože oni tady veškerý ty dveře asi nepůjdou otevřít. No nic, začneme zase procházet pokoje. Že něco v těch pokojích bude, samozřejmě vždycky. Umři. Ty krávo, vole. Posraný sklo, ty.
Tak, umři. Náboje. Ty tady to, co nám toho dávají dost? Zamčený, zamčený. A tady nebylo nic. OK. Nic, nic, nic. No a právě to je ono, ne? Že se nemůžeme dostat tadyhle ven. V tom normálním světě jsme se mohli tudma dostat, ale jak jsme v té temnotě, tak bohužel ne, takže musíme právě použít ten výtah na to projíždění mezi těmi patry. Takže tak. OK. Zkusíme hned druhý. Wow. Ještě někde tu je jedna. A ji slyším. Ámle. Tak. Klid. Počkej, tady taky něco je, koukám. Náboje do pistole, lékárnička velká. A jo, tuto přesně potřebujem. Baterie. A basement store room key. To je nějaký kus papíru. Byl jsem zamčený vevnitř. V podzemí, ve sklepení. No prostě ve sklepení. Bylo to tady tak malý a tmavý, že jsem měl strach. Upustil jsem ten nějaký ten prsten a už ho nikdy nedostanu zpět, takže já vím, o co jde. Zase žijete? Jak to? Zamčený. Ty kráso! Si radši vezmu brokovnici. Mám si heal. Umři. Heal. Toče. To je všechno, koukám, že je zamčeno tady. Jo. Tak, tadyhle je lednička. Chceš to otevřít? Jasný. To není dobrý, dveře jsou tak těžký, abych je otevřel sám, takže potřebujeme nikoho k tomu ještě, aby nám pomohl. Počkej, ale prošel jsem, neprošel ještě, já se ještě jenom radši podívám, když ono asi to bude většinou všechno zamčený, jo, ale jenom tak pro jistotu se tady podívám. Jdu na ty všechny dveře, jestli jsem prolez. OK, takže nic. Asi tam dal se zpátky tu pistolku. Čekaj, dá se tady někam mít, nebo? Ne, nedá, ono mi to nepustí jenom. Já myslel, že se tady dá nějak projít pryč. Ne, dobrý, nic. Takže jdeme do třetího patra. Tam je Mary. Teda Maria. Mary je někde. Mary se zatím stále je pohřešovaná, takže asi tak. Ale Maria. Tam má tu kocovinu stále asi. Ty kráso, kolik vás tu je.
tady dobrý. Ale za mnou slyším kroky. Umři. Ne. Tak. Místnost po místnosti. Nic. Nic. Handgun a ampule. Ampule je taky jako vlastně jako heal item, ale ten vás úplně vyléčí od toho nejhoršího zranění po to nejlepší po tu nejlepší kondici, takže tak se tady nachází hodně málo, ale ano, je to dobrý ozdravovací předmět, takže ona je anděl blá blá blá. Vidím, že ženu dveří, oni nemůžou chodit po jejím mostu. Blá, blá, blá. Jsou strašně takový biblický kraviny úplně jako... Že se mi to i blbě možná překládá, ale... To nechám bejt, já vím co dělat, protože tadyhle jsou takový dveře. Tadyhle, jestli vidíte ty dveře, tuhle ty, tak ty musíme pořešit. Aby jsme je otevřeli, tak to právě po nás něco chce. A je to právě, že ve 3D, oni tady píšou, ne, že je to kresba ženy na dveří. A právě, že ta část ruku je ve 3D. Takže to i vidíte, že to vlastně ty ruce jakoby vylejzají z těch dveří, jo. Takže my musíme něco pořešit s těma rukama. Tady toho je mrtě zamčeno. Tak tady vlastně ležela ta... Maria teda. Nějaký glitch divný stínový. Zde jsou prázdné lahvičky. Jsou to ty, co Maria brala. Je Maria nemocná taky? Je nějaká nemocná. No nic, nic, nic. OK. No pojď sem, neschovávej se mi. Tak. Ten se ani nehne výtah, OK. Tady jsou nějaký zásoby, paráda, to potřebujeme. Tak a my hlavně co potřebujeme je to, že se potřebujeme dostat do toho sklepa. Proto nás to pustilo vlastně sem ven, takhle. Protože v tom prvním patře, jak jsme tam začínali, co jsme se probrali z takový tý... Ne probrali, no jak jsme byli po tom boss fightu s těma divnýma nohama ze stropu, tak vlastně nás to nechtělo pustit sem, do tutý části, aby jsme mohli na to schodiště. Takže mi teďka až teprve z toho třetího patra nás to pouští, aby jsme se dostali na to schodiště a tím proběhli až dolů do toho suterénu. Neboli spíš sklepení, asi bych řekl teda. Ne suterén, ale sklepení. Se ještě jenom takhle podívám. Ne. Basement, store, room key. Shotgun shells, jasný. Zde je polička. Z
na ní nějaký červený otisky, chceš s ní pohnout? No jasně, že chci pohnout. James! Mary? Oh, Maria. It's you. I thought you were... Sorry. Anyway, I'm glad you're alive. Anyway? What do you mean, anyway? You don't sound very happy to see me. I was almost killed back there. Why didn't you try to save me? All you care about is that dead wife of yours. I've never been so scared in my whole life. You couldn't care less about me, could you? No, I just... Then stay with me. Don't ever leave me alone. You're supposed to take care of me. So, what about Laura? Did you find her? Yeah, but she ran away. We've got to find her. You really seem to care about her. Do you know her? I've never met her before. I just feel sorry for her. She's all alone. And for some reason, I feel like it's up to me to protect her. No, což celkem od Jamese bylo hnusný, že jo, že... Když se Maria zjevila tyhle ve dveří, celá s radostí sama bez sebe, že jo? A on jen tak... No, bylo to od něj pěkně hnusný, to bylo z toho rozhovoru z té ukázky, to bylo strašně cítit, jak mu skoro vůbec na ní nezáleží, že mu fakt jde jenom o tu jeho ženu. No, že teda je rád, že aspoň teda naživu, no. Čímž ona ho prosila, ať už ho nikdy neopouští, ať už ji nikdy neopouští a tak podobně. Že by jí měl ochraňovat, starat se o ní, prostě. Tak, my jsme jako sebrali nějaký ten prsten, to bylo, jak bylo v tamtý té knize, tam v jednom to pokoji, že ten, že byl zamčený ve sklepení, nebo jak to tam bylo dvakrát basement, a že upustil nějaký ten prsten, který už jakoby asi v životě nedostane zpět, a to je právě on. Je potřeba ještě jeden takovýhle prstýnek. A to už právě napovídá to, proč jsou tam ty ruce v těch dveřích, že jo? Ty 3D ruce. Tak. Seka vydáme zpátky do třetího patra. Musíme sjet zase zpátky do prvního patra. Si teda myslím teda, že to bylo první patro, ale já se radši jako podívám, protože si taky nejsem teďka jistý. Ale jo. Počkej. Ne, první patro chci. Počkej, ono mi to neukáže. Jo. Ne, ve druhém patře to je, takže my jdeme do druhýho. Two, Silent Hill Amusement.
amusement park. 3 lakeside amusement park. Okay, quickly, on to question number 2. Silent Hill witnessed a gruesome murder a few years back. A brother and sister were playing in the road when they were attacked and chopped into pieces with an axe. Born flesh, smashed bones, splattered blood, and finally, bitter tears. What a terrible tragedy. What a gruesome end to such innocent lives. What was the name of the murderer who committed this vile act? 1. Walter Sullivan. 2. Scott Fairbanks. 3. Eric Dane. Now for our third and final question. South of the lake is a deserted old neighborhood called South Vale. From there to Pale Vale, the central resort area northwest of the lake, there's only one road you can take. Just one road, no more. The third and final question is, what is the name of that road? 1. Bachman Road. 2. Rindell Street. 3. Nathan Avenue. Well, that's the last of our questions. Have you got it all figured out? When you know the answers, head to the storeroom on the third floor to collect your prizes. But be careful if you're wrong. Well then, everybody, thanks for tuning in. See you again sometime. Bye-bye. What was that? Tak samozřejmě, tuto, co jste teďka viděli nebo slyšeli, tuto, ten nějaký ten živý přenos, je to hádanka. Tam byly hádanky. Teď když najdeme ten store room, kde to je? Ve třetím patře to říkali, ne? Že to je? No asi ve třetím patře. Každopádně, počkej, my nejdřív budeme pořešit tadyhle tu lednici ještě. Já vám to ukážu, ale já to asi nezvládnu, protože si nejsem jistý v těch odpovědích. Až jenom na jednu, který jsem si určitě jistý. A... Will you open it? Jasný. You can't open it? Yeah, Maria, give me a hand here. Come on. You're supposed to be the big man around here. How's a little girl like me supposed to help? What's this? Not very cute, is it? You're James. You take it. Thanks. Tak a máme další prsten, konečně. Vlastně poslední už prsten, protože jsou tam dvě ruce, takže na každou ruku jeden prsten, každopádně. My když se teďka vrátíme do toho třetího patra, kde teda to musíme... Bylo to ne ve třetím patře ty ruce, že jo? Počkej, teďka nevím. No, nic, jedeme tím výtahem. To fakt tady, jo, je to tady, je to v tuhletom. Kde je ten store room? Támhle, jo, store room. To potřebujeme. Tam je právě truhlička a musíte tam zadat správný ty odpovědi. Jak nám pokládali ty otázky. Ale jelikož... To já si prd pamatuju. Já vím, že tam byla otázka... Byla tam otázka, jak se jmenuje ten park, kde je vlastně horská dráha, strašidelný dům a tak, ale teď fakt nevím, jestli se to jmenuje jako Silent Hill Amusement Park, anebo Lakeview. Lakeview, ten park.
A tady je to Lakeside Amusement Park. Jo, tak ono je to tady napsané, dobrý. No ale ty vole, já teď ale si nepamatuju, jaká to přesně byla jakoby pořadí, jakoby možná odpověď. Já si myslím, že to byla třetí odpověď, jakoby. Pak tam bylo s tím vrahem, kdo je vrah těch lidí, co rozsekal na kusy a blablabla, bla, bla, to je ten Walter Sullivan, to byla dvojka, to vím. Ne, jednička, kecám, jednička. Jednička. A pak tam bylo s nějakou ulicí, ale já absolutně nevím. Už si nepamatuju úplně celkově tu otázku, co to mělo být. A bylo tam na výběr buď Nathan Avenue, Bachman ještě a ještě něco. Já už si to prostě nepamatuju. No, zkusíme to, když tak dostaneme ránu. Já myslím, že to bylo 3, 2, 3. No, takže špatně. Takže mi to sebralo životy úplně maximálně. Nevím, já už si fakt nepamatuju to pořadí. Takže ale takhle tadyhle, tam dostanete hromadu. Tam dostanete prostě hromadu nějaký výbavy, myslím, že jsou tam prostě hlavně náboje a takovýhle věci, tuhle to, jako, ale dá se bez tu toho obejít, to není to potřeba, ale je to prostě taková maličkost prostě, že jo, abyste něco vyhráli nebo něco takového. Každopádně já nevím, já si to fakt nepamatuju přesně, jak šly hlavně ty odpovědi po sobě, jo. Já jsem asi dal blbost, ne, protože Walter Sullivan byl pevně, že já jsem měl dát 3-1-3 asi, ne 3-2-3, no nevím, prostě. Takhle to zní. Musíte si vyslechnout ten rozhovor v tom výtahu. Dá se přeskočit. Tím pádem se jakoby tam neskriptne, že tady budete mít tu bedínku a nebudete moct teda si vyzvednout svoji jakoby výhru. Když si to poslechnete, ten celý rozhovor v tom výtahu, zapamatujete si ty otázky, zapamatujete si, která správná odpověď, tak přesně ty odpovědi sem potom naťukáte, protože tady máte po levé straně máte číslo otázky a svisle máte označený vlastně ty možné odpovědi. No, jelikož já jsem to prostě podělal, takže prostě asi tak. Ale aspoň vy víte pro příště, co máte dělat. Každopádně, jdeme pořešit konečně ty ruce. A ukončím pár, protože tím už uzavíráme kapitolu tadyhle kapitolu vlastně nemocnice. Tak. Máme dva prsteny. Ten jsme našli v tom v té lednici. Tak to je jeden prsten. A druhý jsme našli vlastně v tom podzemí. Druhý prsten. Tak, paráda. Takže jsme otevřeli ty dveře konečně. No a teď. Teď nás čeká cesta zase někam dopryč. Tady zase nějaký zase deník, bože. Něco, že vzal nějaký klíč a schoval ho za modlící se ženou. Když jsem ten den šel na výlet, tak jsem si ho vzal s sebou, ale neukrad, protože nejsem zločinec. To bylo asi všechno zamčený. A Pyramid Head. Ty kráso. Pyramid Head za námi. To není dobrý. Yeah.
No, každopádně, už jsme venku zase. Neboli teda jsme v prvním patře, tam kam jsme se nemohli dostat, tady do té části, jak jsou ty ošetřovny a tak. Každopádně přišli jsme o Mariu. Hodně docela bych řekl, že dojemná scéna. Já když si pamatuju poprvé, když jsem to hrál, fakt mi to hodně dojalo. Že prostě tam, nevím, Marie je pro mě sympatický tady člověk, prostě. I když jako nějak zvaná moc nepomáhá, nebo ale prostě zní, prostě čiší takový to, že je prostě pohodáčka. A hodně mě to zamrzlo, když tady byla tuhle ta sekvence, že jí pyramida propíchne před výtahem. No nic, každopádně, pokračujeme sami dál. Zde... Následuj mapu, zde je klíč a klíč jakoby, no teda následuj mapu, zde je dopis a klíč, ale ten klíč myslí jakoby prostě, s kterým utahujete šrouby a tak. Takže si zapíšeme do mapky, kde se teda co nachází. Letter Ranch. A Rosewater Park. Jo. Takže jsme si to všechno okopírovali do toho, do mapy. Laura tam úplně v pohodě, že jo, ve tmě si kráčí. Každopádně, dámy a pánové, tady by měl být asi safe. Já už to ukončím pro dnešek, to by stačilo. Já vám děkuji za shlédnutí tohoto partu, doufám, že vás to trošičku bavilo. Mě to baví moc, ten Silent Hill, já říkám, já miluji tuhle ten díl. Každopádně příští pár budeme pokračovat tím, že budeme teda teďka víc běhat asi po městě, budeme si něco lootovat, musíme najít ten dopis s tím klíčem, jít do toho Rosewater Parku zase zpátky a pak se vydáme do toho historického centra tam u toho jezera, takže... Lajky, komentáře, odběry a těším se na příští part s vámi. Takže zatím čus.